Parťák bratrské dvojice Kašů v aktuálním ročníku Dipsport Extra Ligy. Tohle Adam Benák, dobrá předávka. Jakub Pour dostává příležitost ve hře. Se dostal na ledovou plochu a byl ve velmi dobré střelecké pozici po perfektní přihrávce Adama Benáka. Nejprve naznačil ránu golfákem, pak vypálil zápěstím. A co teď Adam Benák? Samozřejmě to měl hodně složité, šel proti třem hráčům, ale ve velké rychlosti. Nakonec jeho rána je sražena až do ochranné sítě. Teď ve druhé třetině hned naskakuje na ledovou plochu a je tady Jakub Pour a jeho zakončení backendem. Jakub Pour dokázal se vyhnout bránícímu hráči. Další dobrá přihrávka Adama Benáka. Ještě Sederlu, tady je Benák úplně volný před Matějem Tomkem. Ten mu ale sáhl do kotouče. Adam Benák si nemohl ten puk připravit na střelu. Hlava tam dohrál Jakuba Poura. Tohle je Ondřej Kaše. Krásná otočka. Janis Jax. Proti němu vystupuje Adam Benák. Zile. Další rychlá přihrávka do předbrankového prostoru od Ondřeje Kašeho. David Kaše. Ondřej Kaše. Zile. Jax si poklepal hokejkou o kotouč, ale jeho nahození zastavil Benák. Dobře, tady znovu Ondřej Kaše. David Kaše. Nikola Zlava ještě hledal hokejku Ondřeje Kašeho. Teď Litvinov ve velkém tlaku, ale tady Benák a dopředu může jít teď Petr Straka. A Radim Šalda se musí rychle vracet zpátky. Teď Šalda chybuje a je tady Adam Benák. Krásně si prohodil kotouč mezi Betony a to byla obrovská příležitost, to je neuvěřitelné. Fantastická akce Adama Benáka, kterého teď dělili centimetry od první střelené branky v Tipsport Extralize. Všechno udělal Adam Benák skvěle, až na to zakončení. To je velká smůla. A tohle už bude práce pro Alexi Holáksa. Jakub Pour, Adam Benák. Adam Benák zkusil překvapit Matěje Tomka. Chtěl mu ten kotouč nahodit na záda, tak aby se podrazil za brankovou čáru. Sederlu. Domácí teď zrychlili a je to znát stále Sederlu. Dobrá finta, tým Sederlu. A další paráda Jakuba Lva, výborná stahovačka. Adam Benák, tady je tým Sederlu. Ale hokejku mu zablokoval Michal Gut. A na straně Andrej Kudrna táhne tuhle akci. Zastavil ho Adam Benák. Jan Schleis, ten je samozřejmě rozjetý, stále Jan Schleis, jednou rukou si vede kotouč, kvasničková rána.